Strana 44, cvičení 2, přečteme si zadání, vypočítejte. Budeme počítat písemné dělení dvojciferným číslem, takže se do toho hnedka pustíme. Tak, 651 děleno 80, beru si první dvě cifry, 65 porovnávám s dělitelem, to je menší, takže nemohu, takže budu počítat 651 děleno 80. Zaokrouhlím si 650 děleno... 80, to se zaokrouhlovat nemusí. Tak, kdybych počítal 65 děleno 8, takže nejbližší nižší násobek je 64 a to je 8 krát. Takže 650 děleno 80 je 8, čili mám odhadnutý podíl a násobím 8 krát 0, rovná se 0, zapíšu sem, 8 krát 8 rovná se 64, 60. 4 odečtu pravítkem, potrhnu a teď odečtu a 1 a 1 a 0. Zbytek je menší než dělitel, takže zapíšu si se mnou a teďka provedu zkoušku, zkoušku. Na zkoušku tady mám teďka víc místa. Takže 80 krát 8. A potrhneme 8 krát 0. 0, 8 krát 8, 64. Ale pozor, to bych ještě nesměl zapomenout na přičtení zbytku. A já to takhle napravím. Přičtu 1, 5, 651, 651, počítal jsem dobře. Tak, fajn, když mi to tak jde, doda další příklad. Beru si první dvě cifry, 21, porovnávám s dělitelem menší, musím si vzít další cifru a to už bude dobrý. Takže 216 děleno 48. 216 zaokrouhlím. Šestka se zaokrouhluje nahoru, takže si dám 220. 48 děleno 50, takže to je jako 22 děleno 5 a to je 4x nejbližší nižší násobek 20. Takže 4x násobím. 4 krát 8 rovná se 32. Pozor, kam tu dvojku tady pod to zaškrtnuté číslo nezapomenu na 3. 4x4 4, 16 plus 3 19. Tak, odečtu odečtu, jde to odečíst a 4 a do 11 2 přičtu 0,24. Tenhle ten částečný zbytek menší než dělitel, takže můžu pokračovat, Sepisují pětku, 245, pětka se taky zaokrouhluje nahoru, takže to je jako 250, děleno 50, či 25, děleno 5, to je 5. Tak, 5 x 0, 4 si připočtu později. 5x420 plus 420, čtyři, 24, dvacet, dvacet, čtyři, odčítám. Tak, 5, 0, 0, takže tady máme zbytek. No a vememe. Jo, ještě to zkontrolujeme. Takže kontrolu zkoušku napíšeme sem. 45, 45, a nebo 48 krát 45, ano, to je jedno. Je to násobení, to můžu prohodit. Tak, 5 krát 8, 40, 0, 5 krát 4, 20 plus 4, 20.

ale ať to má pořád stejnou nějakou formu, takže takhle. 2165, 2165. Počítal jsem dobře. Tak a teď mi to dvakrát šlo a to C, buď si nechte, buď si vypočítejte sami, ale já se k tomu C vrátím až v dalším videu.